Pojedeme odsaď překlad. Naše rodina je hodně velká. Maminka má 3 sourozence, tatínek dokonce 5. Máme se rádi a držíme pospolu, jo? Tak prosím. Táta nevolá? Tak ne. Děkuji, že platíte hned. To víte, doba mě naučila. Kdyby se to někdo dozvěděl, měl bych z toho velký potíže. A nechceš s tím pomoct? Na co potřebuješ ty peníze? Tati, a přijdeš v neděli na oběd? Uvidíme.